At Malice, go for launch. Cesta na Mars. Odyssea jako žádná jiná. Šest životů závisí na nejsložitější technologii v dějinách lidstva. Dva a půl roku a stovky milionů kilometrů za hranicemi dosavadního poznání. Vesmír nic neodpouští. Uděláte chybu a zabijete astronauty, odvážné průzkumníky. Někdy ani nedostanou druhou šanci. Připraveni na odtažení ramene pro přístup posádky? Hlavní motor ve fázi startu. Čas T minus 10 sekund. Start hlavního motoru. Start hlavního motoru. 3, 2, 1, start. Byla zahájena první cesta člověka na Mars. Raketa opustila startovní rampu. Může to znít jako science fiction, ale není to fantazie. Mezinárodní expedice na Mars se může uskutečnit během našeho života. Jsme prakticky připraveni zahájit výrobu lodí pro expedici na Mars. Mars je nejméně 1500krát dále než měsíc. Zpáteční cesta může trvat déle než dva roky. Nebezpečná cesta do hlubin vesmíru za hranici, kterou lidé dosud nepřekročili. Místo, odkud není návratu. Mars 1 chystá se zážeh pro cestu na Mars. Rozumím, připraveni na zážeh. Hovoříme tady o nebezpečném podniku, jehož realizace a bezpečný návrat zpět budou vyžadovat spoustu dovedností a úsilí. Jejich závislost na technice dosáhne takového rozměru, jaký lidé ještě nezažili. Pro uskutečnění této cesty budeme muset zkonstruovat úplně novou třídu kosmických plavidel. Bude muset vyzvednout stovky tun vybavení a dosáhnout zrychlení 11 km za sekundu, aby unikla z dosahu zemské přitažlivosti. Loď, která poletí na Mars, bude potom sestavena na oběžné dráze. Ale s novými výkonnými raketami a novými kosmickými loděmi budeme muset použít nové způsoby pohonu. Po zapálení motorů se šestičlenná posádka vrhne do černých hlubin vesmíru. Všichni připraveni? Dobytí Marsu je vrcholným technickým počinem. Budeme muset pro současnou cestu vzkřísit radikální technologii z minulosti? Nebo budou muset vědci využít zákony fyziky až na samé hranice? Je to velmi odvážná představa, ale právě to vyvolává nesmírné vzrušení. Spektrum uvádí Mars na obzoru. Motory startují a raketa Delta 2 vynáší sondu Spirit na cestu ze Země na Mars. Spirit a Opportunity. Díky těmto dvěma malým hrdinským vozítkům to vypadá, že Mars máme téměř na dosah. Nic nemůže být dále od pravdy. Kromě nich vyslali Spojené státy a Rusko k rudé planetě 38 sond a satelitů. 22 z nich neuspělo. Když k tomu přidáte lidskou posádku, zvýšíte složitost i nebezpečí. Ano, Mars je poněkud prokletý. A v důsledku toho si začnete říkat, jaké jsou reálné šance první lidské mise. Je to jako kdyby měli mravenci postavit mrakodrap a to jsou mravenci moc dobří stavitelé. Ti lidé tam stráví velmi dlouhou dobu bez šance na dodatečné zásobení, bez šance na záchranu. Byly vyrobeny rakety všech velikostí a tvarů. V 50. letech 20. století Werner von Braun a jeho kolega Ernst Stollinger vymysleli několik misí na Mars. Von Braun pomohl Američanům na měsíc, ale za vrchol svého úsilí vždy považoval Mars. Loď se uvážlivě přemisťuje k odpalovací rampě.
V roce 1957 viděl von Braun cestu na Mars takto. Stovky tun součástek a vybavení se přemístí na oběžnou dráhu kolem Země. V beztíži vesmíru se flotila lodí sestaví. K vynesení všech částí na oběžnou dráhu bude třeba desítek startů ze Země. 6 hotových kosmických lodí ponese na Mars celkem 120 astronautů. Jeho základní představa stará 50 let je přesně tím, jak si NASA cestu na Mars představuje dnes. Mars 1 zatím vše v pořádku. Ale velikášské představy z von Braunovy éry se poněkud stenčily. Vědci se nyní domnívají, že ze Země odstartuje maximálně 10 raket, kosmických lodí bude polovina a astronautů 6. V kosmu již byly havárie a přišli jsme o odvážné lidi. Touto cestou jít nechceme. Nechceme hazardovat o přežití. Ale von Braun v něčem pravdu měl. Jak předpovídal, kosmická loď pro cestu na Mars se sestaví na oběžné dráze ze součástí dopravených obřími nákladními raketami. Posádka přiletí až na konci. Spojí se s kosmickou lodí a vyrazí na 6měsíční cestu. Jakmile se dostane na oběžnou dráhu kolem Marsu, posádka přesedne do přistávacího modulu, který ji donese na povrch. A kosmická loď zůstane na oběžné dráze. Až přijde čas návratu, kabina se vystřelí z Marsu a spojí se s čekající kosmickou lodí. O 6 měsíců později posádka na oběžné dráze Země znovu přesedne do dopravního prostředku pro cestu domů. Ať to vezmete z jakékoliv strany, cesta na Mars bude vyžadovat spoustu vybavení, které bude muset téměř 3 roky fungovat prakticky dokonale. To bude těžké. Každá cesta začíná prvním krokem. Cesta k Marsu začne ohromným klubkem plamenů, zvedajícím ze Země těžkou nosnou raketu. Ale abychom se tam dostali, budeme potřebovat mnohem víc než jen raketový pohon. I když je Mars Zemi nejblíže, je od ní vzdálen 650 milionů kilometrů. Co nás odveze tam a zpět? S touto otázkou se potýkají chytré mozky na univerzitách a ve vesmírných agenturách po celém světě. Existují desítky konkurenčních teorií a názorů na to, jak se v pořádku dostat na rudou planetu a zase zpět. Ale někdy přicházejí nejlepší nápady z těch nejpřekvapivějších zdrojů. Je to velmi náročný technický a inženýrský problém, ale to je na tom právě vzrušující. Kanadský filmař James Cameron je v poradním výboru NASA. Jeho podmořské počiny jsou již legendou. Nyní ho jeho fascinace Marsem přivedla k radikálnímu řešení letu s lidskou posádkou. Cameron se dívá na problémy jinak než vědci a inženýři. Kolegové jako James Cameron jsou nesmírně kreativní, protože přemýšlejí o exotickém nehostinném prostředí, ale přinášejí do projektu vyslání strojů a lidí na Mars nové ideje. Cameron konzultoval se specialisty NASA všechny fáze návrhu a všichni se shodli na tom, že úkolem číslo 1 je doslova zvednout obří projekt ze Země. Klíčem k cestě na Mars je nosná raketa, protože musíme dopravit do kosmu obecně mnohem větší hmotnost. Takže když nic jiného, musíme mít v brzké době aspoň nosné rakety, které nám umožní připravit expedici na Mars. V dobách projektu Apollo nesla celou misi jedna raketa Saturn V s chemickým pohonem, kabinu posádky, přistávací měsíční modul a kosmickou loď. Let na Mars vyžaduje větší nosné rakety a ve větším počtu. Musíte mít prostředek, jak dopravit na oběžnou dráhu ze Země těžké náklady. Naše současné rakety létají s raketoplánem a nosí nějakých 20 tun. My budeme potřebovat raketu, která vynese 80 nebo 100 tun. K cestě na Mars a zpátky bude třeba dopravit do kosmu větší hmotnost, než váží Mezinárodní kosmická stanice. Něco tak velkého jsme do vesmíru dosud nedopravovali. Je to jako přechod od veslice k letadlové lodi.
Chcete-li si představit hmotnost kosmické stanice, představte si 40 autobusů spojených dohromady a vznášejících se ve vesmíru. To je přibližně 450 tun. Aby NASA dopravila do vesmíru tolik materiálu, vyvíjí dvě speciální nosné rakety. Ares 1 ponese na oběžnou dráhu posádku. Skutečným tahounem je ale Ares 5. Jedná se o vesmírný ekvivalent obřího tyráku. Při vzletu generuje tah o síle 9,6 milionů newtonů. Tento tah by zvedl ze Země 175 Boeingů 747. Během několika minut po startu zrychlí raketa Ares 5 na 11 km za sekundu a překoná zemskou přitažlivost. Je to zásadní podmínka pro cestu na Mars. Když Ares nebude fungovat, na Mars se nepoletí. V Cameronově plánu vynese několik raket na oběžnou dráhu Země komponenty pro tři kosmické lodi. Jednu pro posádku a dvě nákladní. Když budou ve vesmíru sestaveny, vydají se nákladní kosmické lodě bez posádky k Marsu a lidská posádka je bude za 2 roky následovat. Myšlenka spočívá v tom dopravit na Mars předem, co se dá, aby lidé mohli letět co nejrychleji. V kosmické lodi s lidmi by mělo být jenom minimum nákladu. Rychlejší cesta znamená, že bude posádka méně vystavena nebezpečí hlubin vesmíru. Hmotnost je pro posádku nepřítel. U cesty na Mars bude tvořit velkou část hmotnosti palivo a potraviny. James Cameron má kontroverzní plán na snížení hmotnosti. Má v úmyslu vzít palivo pouze na cestu tam. Palivo pro zpáteční cestu se vyrobí na Marsu. Je to odvážný plán, který se mnohým zdá příliš riskantní. Nikdy předtím se nevyzkoušel, ale Cameron je přesvědčen, že na Marsu je surovin dostatek. Co víme, že tam je? Spousty kysličníku uhličitého, ve kterém je kyslík a uhlík. Uhlík je základem raketového paliva a kyslík je základem spalování uhlíku v raketovém palivu. To je zpáteční lístek, to je palivo na cestu domů. U ostatních částí mise je Cameron opatrnější. Na rozdíl od jiných navrhuje, aby přistávací modul letěl s posádkou. Jeho odeslání na Mars předem vidí jako problematické. Musíte vlézt do přistávacího modulu, ve kterém několik let nikdo nebyl. Čekal na místě a mrznul na oběžné dráze kolem Marsu. A máte ho nastartovat a pokusit se s ním přistát na Marsu. Připadá mi to jako nesmírně riskantní ve srovnání s kosmickou lodí, kterou vezete sebou a udržujete ji v provozu schopném stavu. Cameronova koncepce přistání je postavena na roveru, vozidle pro zkoumání povrchu Marsu. Vozidlo bude velmi důležité pro dopravu k obydlí a k zásobám, které už budou čekat na povrchu. Když si tedy odvezete zásoby na Mars předem, musíte přistát v jejich blízkosti. Když nepřistanete v jejich blízkosti, nevrátíte se domů. Když skončíte 300 km od nich bez vozidla, které ujede po povrchu Marsu 300 km, zahynete. Neexistuje omezený počet míst, kde se může vynořit smrtící nebezpečí. Navzdory rizikům projektují vesmírné agentury po celém světě kosmické lodi pro cestu na Mars s lidskou posádkou. Výsledky jsou překvapující. Ruská verze prostředku, který vyveze posádku na první etapu cesty, měla křídla, zatímco Američané přišli s konstrukcí kapsle. Máme tu dva zcela odlišné přístupy, když se dva odvěcí rivalové opět utkávají při dobývání vesmíru. Rusové s láskou vzpomínají na své slavné dny v dobývání kosmu. Sputnik, první satelit, Jurij Gagarin, první člověk na oběžné dráze kolem Země. Za touto bránou, kam nahlédlo jen málo obyvatel Západu, sídlí společnost Energia, stojící za mnoha ruskými úspěchy. V době závodu na měsíc postavila raketu Soyuz, která stále vynáší kosmonauty na mezinárodní kosmickou stanici. Soyuz je nesmírně nezdolná raketa. Skutečně fungovala podle filozofie, když se to nerozbije, nespravuj to. Ale přesto se nedostane za oběžnou dráhu Země. A jestli se chtějí Rusové vážně účastnit projektů mezinárodní vesmírné komunity, cesty na Měsíc, cesty na Mars, a chtějí nějak výrazně přispět, musí Soyuz překonat.
Sojuz je nyní starý 40 let. Vejdou se do něho jen 3 kosmonauté a nedá se použít opakovaně. Pokud chce Rusko na Mars, musí pro své kosmonauty vyrobit větší a univerzálnější raketu. Toto je budoucnost. Rusové ho nazývají Klipěr. Kosmický dopravní prostředek pro 6 kosmonautů. Klipěr vyveze kosmonauty na oběžnou dráhu a spojí se s lodí, která poletí na Mars. Při vší své složitosti spoléhá Klipěr na stejné principy, které vedly již bratry Wrightovi. Klipěr má základní letové vlastnosti. Je jako kluzák, protože má křídla a bude i podobně přistávat. Jeho vlastní zkušenosti přesvědčily konstruktéra Klipěru, Sergeje Stojka, že křídla jsou pro bezpečný návrat nejlepší. Klipěr vyzvedne kosmonauty vracející se z Marsu a potom je donese jako raketoplán klouzavým letem skrz atmosféru domů, na předem určené místo přistání. Nyní je Klipěr konstruován pro dopravu posádky na oběžnou dráhu a z ní na Zem. Ale chceme některé z jeho technologií využít pro kosmickou loď, která jednou poletí na Mars. V příštích letech se může vzhled makety Klipěru přeměnit na skutečnou velikost. Energia doufá, že získá na pokračování vývoje finance z dalších zemí Evropy. Cílem je připravit ho k prvnímu letu v roce 2014. Když všechno půjde dobře, Klipěr se ujme úlohy dopravit kosmonauty při první etapě cesty na Mars. Vzali jsme nejlepší prvky ze Sojuzu a zakomponovali je do Klipěru. Spolehlivost a zálohování klíčových funkcí, které umožní Klipěru letuschopnost i při menších poruchách. A to není vše. Energia už trénuje kosmonauty pro první let na Mars. V simulátoru se připravují na jemný manévr spojení s mezinárodní vesmírnou stanicí. Návštěvy vesmírné stanice budou sloužit jako nácvik pro den, kdy Klipěr donese kosmonauty do kosmické lodi mířící na Mars. Ve Spojených státech se NASA ubírá ke stejnému cíli jinou cestou. V srpnu 2006 odhalila vlastní verzi nové kosmické lodi, jednoho prvku komplexního plánu expedice na rudou planetu. Toto je americká odpověď na Klipěr. CEB. Výzkumná kosmická loď pro posádku zvaná Orion. Stejně jako Klipěr v ruském programu, i Orion bude novým pojítkem NASA s mezinárodní vesmírnou stanicí. A jednou doveze astronauty ke kosmické lodi mířící na Mars. Ale NASA rovněž plánuje, že novou kosmickou loď vyzkouší při návratu astronautů na Měsíc. NASA plánuje v rámci výcviku pro cesty na rudou planetu přistání astronautů na Měsíci do roku 2020 a o 5 let později vybudování trvalé měsíční základny. Abychom mohli letět na Mars, musíme se něco naučit na Měsíci. Zatímco na Měsíc a zpět se dostanete za několik dní, zpáteční cesta na Mars bude trvat roky. Orion bude mít dvojí funkci. Ponese lidskou posádku na Měsíc a také absolvuje krátkou cestu na oběžnou dráhu kolem Země ke kosmické lodi pro cestu na Mars. Kvůli této dvojí úloze nemá Orion křídla. Když chcete letět na Mars, poletíte domů o dost rychleji než při návratu z nízké oběžné dráhy. Poletíte rychlostí přes 40 000 km za hodinu a když takovou rychlostí vletíte do atmosféry s křídly, brzy o ně přijdete. Navíc máme možnost, jak letět na Měsíc a dál na Mars. Bez CEV, bez ARESu, bychom je nedali dohromady. Nedostali bychom se z oběžné dráhy kolem Země. Takže tohle je od Spojených států velmi silný signál.
Orion si vypůjčil kapkovitý tvar od kabin z éry Apolla, ale je robustnější a o hodně větší. Je v něm místo pro 6 astronautů a 25 tun zásob. Navíc je vyroben z nové slitiny hliníku a lítia, takže Orion je lehčí než Apollo i raketoplán. Ale stejně jako při prvních letech do vesmíru se bude vracet na Zemi s padákem. Výzkumná kosmická loď je tou správnou odpovědí, která nás vynese před konkurenci do čela pelotonu. Pomocí Clipieru a Orionu vytvořili dva staří rivalové v kosmických závodech nové způsoby dopravy lidí na oběžnou dráhu. První krok na dlouhé cestě lidí na Mars. Další překážka bude mnohem těžší. Navrhnout pohonný systém s dostatkem síly pro pohon kosmické lodi k Marsu a zpět. Budou na něm záviset životy lidské posádky. Už pár týdnů po startu se posádka dostane do bodu, ze kterého není návratu. Pokud někdo z posádky vážně onemocní nebo se narazí na problém se životně důležitými zásobami čekajícími na Marsu, ještě se lze vrátit zpátky na Zem. Za místem, odkud není návratu, už nebude cesty zpět. Země již bude příliš daleko. Nelze vyslat záchranou misi. Musí pokračovat miliony kilometrů na Mars a obletět planetu, aby mohli zpátky. Porucha motorů je rozsudkem smrti. Shoda panuje v tom, že nejjednodušší částí cesty na Mars je postavení nosných raket pro vynesení mise ze Země na oběžnou dráhu. Skutečnou výzvou je následující krok. Vymyslet pohonný systém pro pohon obří kosmické lodi k miliony kilometrů vzdálenému Marsu. Kosmická loď letící ze Země na Mars a z větší části také z Marsu zpět bude obrovská. Mluvíme potenciálně o stovkách tun. Když chcete přiblížit velikost lodi, která poletí na Mars a zpět, jde pravděpodobně o loď velikosti srovnatelné s mezinárodní vesmírnou stanicí. Abychom takovou loď úspěšně odstartovali z oběžné dráhy kolem Země, budeme potřebovat nesmírně výkonný pohon. Některé pohonné systémy existují pouze v hlavách nebo na rýsovacích prknech profesorů fyziky. Elektrický hukot, který vychází z vědeckého ústavu na univerzitě ve Washingtonu, může jednoho dne zkrátit cestu mezi Zemí a Marsem. Cesta na Mars dnes představuje 2,5 roku trvající podnik. Naše koncepce je doletět tam a zpět za 90 dnů. Všichni připraveni? Profesor Robert Wingley pohání svůj rychlospoj na Mars laserupodobným paprskem přehřátých nabitých částic. Částice plazmy přelétnou vakuovou komoru za tisíciny sekundy. Wingley chce vytvořit tak silný plazmový paprsek, že dokáže pohánět kosmickou loď k Marsu. Můžete vysílat energii ke kosmické lodi a odbourat potřebu nést velké množství paliva, velké pohonné systémy. Systém bude levnější, rychlejší a také opakovaně použitelný. Jeho futuristická fyzika zužuje mezeru mezi science fiction a vědeckou skutečností. Funguje takto. Vesmírná stanice generuje pomocí solárních panelů plazmu a vysílá paprsek ke kosmické lodi. Přehřátý paprsek pohání kosmickou loď k Marsu, aniž by se jí dotknul. Je to, jako by se od sebe odpuzovaly severní poli dvou magnetů. Při cestě na Mars poletí vysokou rychlostí skoro 30 000 km za sekundu. To je 4x rychleji než raketoplán. Zastavení lodi cestující takovou rychlostí vyžaduje mimořádnou přesnost. Satelit zaparkovaný na oběžné dráze kolem Marsu musí vyslat k blížící se kosmické lodi další plazmový paprsek, který ji zpomalí. V posledním roce jsme učinili velký pokrok při demonstraci pro experimentální i výpočetní účely a jsme si jisti, že tato koncepce má budoucnost. Bude trvat roky, než Wingley zdokonalí plazmový paprsek a dostane ho do vesmíru. Konstruktéři, kteří nemohou čekat na jeho futuristickou technologii, mohou vybírat ze dvou praktických pohonů pro vesmírné dálavy. Chemický pohon vzniká smícháním okysličovadel a paliva. Když spolu reagují, plameny a teplo se ženou výfukovými potrubími a tryskami motoru a vytvářejí tah.
Jednodušším a účinnějším řešením je termonukleární raketa. Podchlazený nebo kryogenní kapalný vodík se ohřívá jadernou energií a vychází z trysek motoru ven jako plynný vodík. Jaderná raketová technologie není nijak nová. Jaderný pohon jsme zkoumali už v 60. letech minulého století. Nyní jedeme na zkušební stanoviště v Nevadě, kde jsme dokázali, že termojaderný pohon je jedinou možností, jak dostat lidi bezpečně na Mars a zpátky. Stan Gunn byl jedním z týmu vědců a techniků, kteří přišli do Nevady koncem 60. let. Gunn vyvíjel palivové směsi. Testy byly úspěšné, ale zájem Spojených států o dobývání vesmíru slábl a jaderná energie nebyla oblíbená. Dostali jsme se do stavu, kdy jsme prokázali schopnosti termojaderné rakety a byli jsme připraveni vytvořit praktický systém pro let na Mars. A potom už se nic neudělalo, všechno bylo zastaveno. Ale nyní se dobývání vesmíru vrací na seznam úkolů NASA. A nejlepší jízdenkou na Mars je jaderný pohon. Nabízí několik podstatných výhod, a to zejména skutečnost, že umožňuje větší tah než jaderná technologie. Další důležité srovnání. Dvě stejně velké kosmické lodi a stejné množství paliva. Chemická raketa spálí palivo při plné rychlosti za 450 sekund. Jaderné palivo vydrží dvakrát déle, takže kosmická loď s jaderným pohonem je dvakrát účinnější a urazí stejnou vzdálenost s polovičním množstvím paliva. Jsme v Nevadě, na posvátném místě historie jaderných raket. Zde byly při zkouškách ukotveny motory a v nedalekém hangáru se rakety rozebíraly. Stan Gunn doufá, že pozůstatky z minulosti budou hrát roli při tvorbě pohonných systémů pro cestu k Marsu. Vše je tu stále nachystáno jako v muzeu. Dieselová lokomotiva, která tahala rakety. Radiace byla tak velká, že Geigerovy počítače divoce překračovaly rozsah stupnice. Přežila stará bezpečnostní opatření jako 2 metry silná bezpečnostní okna a hydraulická ramena, která s raketou manipulovala. A Gunn je přesvědčen, že by stačila trocha vylepšení, aby veřejnost tuto možnost přijala. Problém s raketovým stanovištěm byl v tom, že výfukové plyny šly kompletně do atmosféry. Ale s moderními přístupy dokážeme vytvořit systém, který všechny tyto plyny pojme a zadrží. Při nejdelším testu tady jaderný motor běžel na plný výkon něco přes hodinu. Zdá se to příliš krátce ve srovnání s 6měsíční cestou na Mars, ale čísla jsou zavádějící. Posádka kosmické lodi letící na Mars bude potřebovat k cestě tam a zpět možná necelou hodinu plného výkonu motorů. Protože ve vesmíru je vákuum, žádné tření raketu nespomaluje. Jakmile získá určitou rychlost, kosmická loď může k Marsu letět doslova na volnoběh. U Marsu se kosmická loď otočí a motory se zažehnou a aktivují brzdy. Gunn říká, že test plného výkonu se provedl a lze ho provést znovu. Toto testovací místo může být opět zprovozněno pro budoucí vývoj jaderných raketových motorů. Budoucnost je růžová. Jednoho dne možná Nevadská poušť opět uslyší řev jaderných raket. Cesta je nastoupena a existuje podrobný plán, jak spoutat jadernou energii a využít ji k cestě na Mars. Raketový vědec NASA Stan Borovsky nese dál pochodeň zažehnutou Stanem Gunnem. Borovsky je přesvědčen, že výhody jaderného pohonu nelze přehlížet. Výhodami jaderného pohonu je dvakrát vyšší počet kilometrů na jednotku paliva než u nejlepších chemických raket. To znamená méně paliva a menší počet nosných raket. Pohonné hmoty znamenají hmotnost a čím méně jí bude zapotřebí, tím méně nosných raket ze Země bude třeba. Takže pro typickou misi na Mars s jaderným pohonem budeme potřebovat asi 7 80-tunových raket. U chemických raket jich bude třeba nejméně 11. Efektivita spotřeby bude kritická pro záchranu posádky, pokud dojde k nějaké poruše.
Za místem, odkud není návratu, se nemohou jednoduše otočit a vrátit se. Země bude příliš daleko a oni poletí příliš rychle. Jedinou možností bude pokračovat k Marsu a obletět ho a zamířit zpátky k Zemi. S účinnými termonukleárními motory budou mít větší šanci na bezpečný návrat domů. Během dlouhých měsíců na palubě lodi si bude moci posádka v borovského lodi s jaderným pohonem užívat pohodlí, jaké dosud žádní astronauté neokusili. Umělé gravitace. Posádka nebude cestou na Mars po lodi poletovat sem a tam. Naše kosmické lodě budou dlouhé a štíhlé a mohou se otáčet jako vrtule letadla, takže vytvoří pro posádku umělou gravitaci. Tím se zabrání oslabujícím účinkům na tělo při dlouhodobém pobytu ve stavu bez tíže. Když Borovsky představuje svůj smělý plán na spoutání jaderné energie při cestě k Marsu, naráží na některé obavy. Nestane se jeho jaderná raketa jadernou bombou, když nějak nešťastně vybouchne v zemské atmosféře? Taková možnost je silně nepravděpodobná. Během cesty na oběžnou dráhu je jaderný motor jenom náklad. Radioaktivním se stane, až se kompletně sestaví a zažehne. V hlubinách vesmíru jakákoliv porucha motor okamžitě vypne. Potřebujeme k cestě lidí na Mars nutně jaderný pohon? Možná ne. Ale když chceme, aby cesta na Mars skončila úspěchem, řešení, které nám nabízí jaderný pohon, elektronukleární nebo termonukleární, bude z dlouhodobého hlediska efektivnější řešení otevření sluneční soustavy pro lidské expedice. Volba pohonu souvisí s dalším zásadním rozhodnutím, s dráhou letu k Marsu. Nejde jen o to, že je vzdálen 650 milionů kilometrů, je to zároveň pohyblivý cíl. Vypočítat správnou trajektorii je otázka života a smrti. Inženýři a vědci činí tisíce důležitých rozhodnutí týkajících se letu lidí na Mars, ale zahájení cesty určí planety. Země a Mars jsou od sebe vzdáleny miliony kilometrů a pohybují se kolem Slunce rozdílnými rychlostmi. Protože jejich polohy se stále mění, ideální okamžik pro start letu na Mars nastane vždy jednou za 26 měsíců. Je to neuvěřitelně přesná operace. Pravděpodobně nejlepší analogií je, že se pokusíte natáhnout nit z východního pobřeží k západnímu. Jsou dvě možnosti realizace letu na Mars. Výběr závisí na délce pobytu na planetě. Dlouhá mise znamená pobyt na Marsu trvající rok a půl. Při odletu opustí posádka zemskou oběžnou dráhu, když budou planety relativně blízko sebe. Totéž nastane při návratu, ale načasování musí být perfektní. Když se nepovede, nebude stačit palivo. Když astronauti na Marsu nenačasují odlet přesně do vymezeného intervalu, nevrátí se na Zemi. Musí čekat, až nebeská mechanika planety opět správně vyrovná. Země a Mars tedy musí být na správném místě ve správnou dobu, aby se astronauti bezpečně vrátili zpátky na planetu Zemi. Druhou možností je krátkodobý pobyt na Marsu, tedy 30 až 60 dnů, a návrat domů jinou cestou. Letová dráha povede kolem Venuše a použije její gravitaci jako prak, který jí udělí rychlost pro návrat domů. Ale stejně jako předtím záleží na načasování. Žádná síla vás nedostane na Zemi. Planety se pohybují příliš rychle, uvíznete ve vesmíru. Kousek od místa, kde Severní moře omývá Nizozemí, pracují v Evropské vesmírné agentuře na důležitém rozhodnutí ohledně dvou možností pobytu na Marsu. Bylo rozhodnuto, že 500 dnů pobytu na Marsu přinese mnohem více poznatků než krátký pobyt. Startovní okno nastane každých 25 měsíců. Cesta na Mars trvá 6 až 9 měsíců. Na Marsu strávíme asi 18 měsíců. 9 měsíců poletíme zpátky, takže celkem máme misi trvající 1000 dnů. Italská letecká inženýrka Loredana Bessonová dohlíží na tým, který konstruuje kosmickou loď pro tisícidenní cestu na Mars a zpět.
Takže budeme mluvit o obytném dopravním modulu, ve kterém našich 6 astronautů stráví během cesty na Mars a zpět předlouhé měsíce. Evropané se neomezují. Celková délka kosmické rakety pro cestu na Mars bude 100 metrů, což je délka fotbalového hřiště. Na předku bude připevněn průzkumný modul, kombinace přistávacího modulu, dočasného útočiště a startovního modulu. Zadní polovinu kosmické lodi tvoří vícestupňový pohonný systém, který poslouží k dopravě na oběžnou dráhu Marsu a opačně. Po mnoho měsíců bude tento modul tvořit pro šestičlennou posádku celý její svět. Musíme začít hovořit o požadavcích na tento modul. Sylvie a Jean-François, můžete nám prosím říci něco o požadavcích na tento modul? Dobře. Pokud jde o požadavky na objem, pohybují se čísla kolem 75 metrů krychlových na osobu. Z toho připadá 1/3 na uskladnění potravin a vybavení, další 2/3 jsou obytné. Bude to stísněný prostor. Celkový životní prostor pro 6 osob bude činit 300 metrů krychlových, což je velikost průměrného bytu. Zbytek objemu bude napěchován potravinami, vodou a vybavením. Nejde jen o základní prostor, je to i funkční operační prostor. Jedná se tady o lidi, kteří budou pracovat na kolosálním projektu a musí se cítit pohodlně. Bessonová se svým týmem stále učí základům dobývání vesmíru. Nikdy vlastními si s posádkou nestartovali a musí rozhodnout o typu pohonu přiletu na Mars, ale nikdo nechce zůstat v závodě na rudou planetu pozadu. ESA chtěla vědět, zda dokážeme naplánovat vývoj technologie založený na současných znalostech o misi. Doufám, že ESA to zvládne. A doufám, že to bude během mého působení zde. Ale ESA na to nebude sama. Na rozdíl od Evropanů mají Rusové léta zkušeností s lety do vesmíru s lidskou posádkou. Měli velký úspěch s tělesy létajícími na oběžné dráze, jako byl Mir a Mezinárodní vesmírná stanice. Nyní používají stejnou technologii pro loď, která ponese kosmonauty při další etapě cesty na Mars. Můžeme s jistotou říci, že máme prototyp kosmické lodi pro let na Mars. Právě nyní je prototyp podlešením. Leonid Gorshkov z firmy Energia promění tento modul kosmické stanice v novou loď pro let k Marsu, která unese až 6 kosmonautů. Bude se jmenovat MEC, Expediční komplex pro Mars. Gorshkov si je svým modulem MEC jist. Má vyzkoušenou technologii, která již obíhá kolem Země. Zvězda je služební modul pro Mezinárodní vesmírnou stanici, ve kterém je skryt pohon, komunikační systémy a systémy podpory života. MEC oživuje starý sen. Rusko plánovalo atak Marsu již před více než 40 lety. Projekt byl odstartován v 60. letech. Byl jsem velmi mladý, ale už jsem se projektu účastnil jako elf. Sergej Koroljov, hvězda ruské raketové techniky, vedl tajný projekt. Koroljov je pryč, ale jeho úspěchy jsou stále uctívány a jeho technologie dále studovány. Práce na projektu Mars začaly pod Koroljovovým vedením 23. června 1960. Vladimír Bugrov, pracující pod Koroljovovým vedením, byl zkušeným členem konstrukčního týmu. Konstruktéři se vraceli k modelu cesty na Mars podle von Brauna s vícenosnými raketami a sestavením lodi na oběžné dráze. Z práce před 40 lety zbyly jen tyto výpočty a nákresy. 40 let předtím, než NASA přišla s nápadem na vytvoření umělé gravitace, již Rusové věděli, že pro cestu na Mars bude nezbytná. Jejich kosmická loď se měla otáčet kolem své osy a tím vytvářet gravitaci podobnou pozemské. Dalším průkopnickým prvkem byl palubní skleník pro pěstování čerstvé zeleniny. V roce 1964 přesunul Kreml pozornost k závodu na měsíc a plány na loď pro let na Mars zapadly. Ale technologie zděděná po Koroljovovi žije dál.
Můžeme ji spatřit na Miru a na Mezinárodní kosmické stanici a nyní i v nové ruské kosmické lodi pro cestu na Mars. Gorškov znovu nevynalézá, ale upravuje. Rozšiřuje modul na 6-metrový průměr a délku blížící se ke 30 metrům. A Rusové se musí soustředit na bezpečnost, alespoň při první výpravě na Mars. Kosmonauté nebudou přistávat, ale zůstanou na oběžné dráze kolem Marsu. Z inženýrského hlediska si ušetříte spoustu práce. Technicky vzato je při libovolném letu na Mars s lidskou posádkou nejsložitější sestup z oběžné dráhy na povrch a cesta zpět. Pokud se rozhodnete tento krok vypustit, ušetříte spoustu úsilí a spoustu peněz. Ruská opatrnost ohledně přistání na Marsu je opodstatněná. Za 40 let historie vysílání sond a satelitů k Marsu zahrnují ruské údaje 16 nezdarů a jen 2 úspěchy. Víte, na Marsu jsme neměli moc štěstí. Na Měsíci a na Venuši to šlo dobře, ale Mars se nikdy nechtěl vzdát. Spojené státy jsou rovněž opatrné. Návratem na Měsíc chce NASA vyzkoušet úskalí vesmírného programu, zahrnujícího lidskou posádku, který skoro na 30 let opustila. Nikdo nechce při prvním letu člověka na Mars zažít neúspěch. Vesmír nic neodpouští. Uděláte chybu a zabijete astronauty, odvážné průzkumníky. Někdy ani nedostanou druhou šanci. Vzdálenost mezi Zemí a Marsem se pomalu zkracuje. Lidé se začínají vážně zabývat cestou na Mars s lidskou posádkou. Je třeba najít správný pohonný systém. Třeba na testovacím stanovišti v Nevadské poušti nebo v testovacím bunkru NASA v Clevelandu ve státě Ohio. V Moskvě se letecký gigant pokouší ustát ohromné finanční náklady na cestu na Mars tím, že promění vyzkoušenou technologii vesmírných stanic a přizpůsobí ji cestě na rudou planetu vzdálenou mnoho milionů kilometrů. Technické nároky letu na Mars jsou ohromné. Podaří se zdolat technologické překážky, nejlépe spojeným úsilím více národů? Myslím, že žádná země to nemůže sama zvládnout ani finančně, ani technicky. Půjde o velkou spolupráci, musí letět celé lidstvo. Bylo by skutečně výborné vidět na Marsu Rusy. Ale jsem přesvědčen, že bez ohledu na to, kdo postaví kosmický komplex, jeho posádka bude mezinárodní. Zahájili jsme automatickou sekvenci startu. Čas T minus 10, 9, 8, 7, 6. Start hlavního motoru. 4, 3, 2, 1... A start! Svět je nyní globalizovaný, ekonomika je globální, v mnoha směrech propojená. Jsem přesvědčen, že na Mars vede společná cesta. Mars 1, chystáte se na odpojení. Odpojujeme. Potvrzuji odpojení. Přispěje každá země na planetě, která se zabývá cestami do vesmíru. Najdete tam čínské konstrukce, japonské dovednosti, kanadské prvky na palubě v podstatě rusko-americké lodi. Ani Rusko, ani Spojené státy nemohou letět na Mars sami. Musí to být společný podnik. Až se mezinárodní posádka dostane na nízkou oběžnou dráhu, připraví se na spojení s kosmickou lodí pro cestu na Mars. Nejslabším článkem cesty na Mars bude zřejmě člověk.
Meze techniky lze stanovit, ale co duševní a fyzické možnosti posádky? Na startu nejdelší a nejnebezpečnější objevné cesty zůstane lidský faktor velkou neznámou. České znění připravili Regina Řandová, Petr Gelnár, Jiří Ptáčník, Ota Jelínek, Tomáš Potůček, Jan Pařízek a Kateřina Nehasilová. Vyrobila společnost SDI Sound Studio v roce 2008.